Naše budově je typek. Už je tu? Ano. Tak hod, nikdo nehledáte ty dveře, vole, tady. Tak já pozerám Sám nebudu. Pojď Fetty, máme. Už jsou tu, ty kokot! Už jsou vnutri! Já nevím, je naboje na TikToku na létačku. Ty pičo, tak to je Běžej, běž, to je za zbraň vymrdanou. To je Beryl, no. Má heal? Mal heal. Ty pičo! Ja to dohealujem, Miken, vydrž. Ty si mutant? Ty si zase mutant, Miken. Okamžite, sadaj! Taká z vrchu, čuje, pojď na ten barák, pojď na baráku. Dělej, shift, duša, shift! Ja to držím, ty kokot, ja nemám čo robiť. Pojď, pojď, běžíme. Pojď, běž. Sme tu. Voláci! Já jsem chycenou zase dozadu na tu motorku. Teraz čo, starý? Čo teraz? Čo teraz? Počúvaj, ten bol dobrý ako kodale s tou panvicou. Kene, kudy, letí na tebe s padákem, kámo, oni letí s padákama na nás. No tak výběr za Čo ti jebe? Ešte, Ty pičo, to siam. Idu, tu máš! ty kokot, motorka! Čo ti? On ma prešiel motorkou, ten kokot. Kámo, ja zamřel. Ty kokot! Kurva! On ma prešiel motorkou originál. Ty pičo, to vôbec nezačínam ani fajtiť. Mám ho! Držte dvere, okamžite! Zavri! Neumím, já neumím. Miken, to jak... Ja neumím. Čo mě normálně snajpl? Pánovi. Resujte. Mám ho. Mandáš jo. Drž blokovice té dvere! Ty pičo, zomrem. Nič, exfil, ty pičo, exfil hneď. Běžíme, pojď. Mrtko, nevyvíjí sa! Skákej, já jasno. Běží za mnou. Mám ho, Fetty, mám ho. Starý, X-ko a bež. Dušan. X-ko a bež. Dobrý, Dáme blokovice, dušo! Idem. Mrtko! Prosím. Mám ho. Mi najebali mi. Ne. Nesta zvíra, utekaj. Pozri sa na teba! Nesta bude na mě. Nesta pode mnou. No to nedá už takhle. To nedá, nevrci, jo. Najebal jsem ho ještě, ale dostal. Nice. Padl, já spadl! Ty nie! Pušuju, ty kokole. Ne, Fetty, ne. Vstavaj. On sa vrátil. Návrat kráľa. Tak poďme, hoši, puš. Ivanov, poď, ideme.